12. O rok později zde prodělala základní výcvik a může se pochlubit krásnými chody, které dokáže předvést nejen v klasických drezurních soutěžích, ale také při různých show. V roce 2014 na svodu frýských koní v Hradišťku u Saské získal titul ster a stal se šampionem v Malachu. Je rovněž pravidelným účastníkem jak zde výstavy v Lise v Pardubicích a mohli jsme ho vidět i v Brně na Propetu a nebo na charitativní zdroje a podporová ministerstva zemědělství České republiky. Jak sami můžete vidět, je to půlní středně velkého až velkého obdélníkového ráze se vždycky klavovou hlavou na vysoko nasazeném atletické krku s vysokou akcí v druhým končení kursu. Staropladovský kůň je opravdovým světovým unikátem, jak pro svůj původ, tak i jako ukázka úspěšné chovatelské práce, již se podařilo zkřísit ojedinělé původní české plemeno. Rozsáhlý komplex národního hřebčína byl i se staropadovským koněm v lednu 95 prohlášen státní kulturní památkou. Ten se tak stal jediným živým tvorem na světě, který se může takovou výsadou pyšnit. Vůbec poprvé se ve světě stalo domácí či hospodářské zvíře vedle uměleckých děl a architektonických skvostů středem. Dalším neobvyklým znakem byla jeho krajová barva. Hřebčín Bábolna byl založen v roce 1769 císařem Josefem II. Jako doplňkové chovatelské zařízení hlavního maďarského královského hřebčína v Mezehegerši. Produkty hřebčína Bábolna, který se narodil v Holandsku a prezentuje holandského teplokrevníka jako majitku zemského hřebčínce Lise. Jedná se o atraktivního hnědáka z odznaky, který je v letošním roce pětiletý, kohoutku měřilo 63 cm a působí v plamené knize jak českého teplokrevníka, tak i slovenského teplokrevníka. Tento mladý dřebec, který v zemském řečišti v roce 2014 prošel 70-denním testem, že stavuje moderní typ sportovního koně s výbornou mechanikou pohybu a skokovým stylem. Jedná se o velmi pracovitého a mimořádně pozorného koně s vynikající technologií na výzkách RVP jako Oldenburské drezurní řeci, profesionál z matky Viktoria Porušky a přísluší albertovské rodině knězny Velmíry. Míska absolvovala zkoušky, výkonnostní zkoušky s velmi dobrým celkovým hodnocením 8,11 bodů a byla zařazena do akcelerační programu. Jako čtyřletá se zajišťovala kvalifikační kolektivní na českou kolektivní. Postupná vedena je se do českého kolektivníka a výkon kolektivníků nejdříve v akademické na dobré ráno a hodnocení. Zaměřila, že se plemenní dřevci nositelé města i na kousku uherských genů začaly postupně vybrát. Proto v roce 1991 přichází pan Jan Benek myšlenku obnovy toho koní, kteří se dříve chovali právě v pomoře. A tak vzniká zpracovat domů a přijetí moravského pedagogického práce je výkonný, dobře vědětitelný a spolupracující holandský odborník, který mnoho odvětví jezdeckého sportu dosáhne té nejnižší možné výkonnosti. Nám se dnes představí Valachovi a Brodé, majitku paní Renaty. Současně ale také vytrvalost a chvalost. Později se úspěšně zúčastňovala překážkou dostivů. Velkou pardubickou koně knižní vyhráli šestkrát a nejvýznamnější vítězkou se stala plachta do názoru Bratislavou, která jako jediná žena projela vítězný cíle velké pardubické řeči stalo v roce 1937. Přeřadecnější, kde byl rád spolupným zvíků znám městce na ten zemědělství jako samostatné plamena. Cílem chovatelů koní knižní je sportovní a rekreační kůl, charakterem, snadnou jezditelností a dobrou mechanikou pohybu, u něhož je měla předvládat mnoho rozdělů aktivičovky a máš, kterou potřebovali na dnešního koně, který by sledoval potřeba celých obrázky, ale zároveň měl hlavně pohodlné chody a náježdění, které mají. Ten taky mám to samovalo,
Thank you.